Počkej, ty chceš jet po tátových milenkách? Proč ne? Chci vidět, jak příšerně zestárli. Párkrát jsme si spolu vyrazili, aby před tebou nebyl za úplnýho trubce. To jste ještě byli mladí a hloupí. Člověk z toho vyroste. Já vím, že jsem někdy nebyla úplně dokonalá máma, ale vždycky jsem se snažila, abys byla spokojená. To já taky byla.